Dobrý den. Dobrý den. Připravili jsme si pro vás krátké doporučení k používání přípravku Energen do jarního ječmene. A hned můžeme začít vlastně naší nejlevnější aplikací v přepočtu na hektar, půl litru germinu, půl litru folhumu na tunu osiva. Hmm. Všechno začíná vlastně u výběru kvalitní odrůdy a ano. Kvalitního osiva. A neméně důležitý faktor bude to kvalitní osivo stimulačně přimořit. To je vlastně nejlevnější ošetření, jak jsi říkal, a má největší význam, protože jarní ječmen má velice krátkou dobu vegetace a ten start na začátku, to scházení a klíčení je strašně důležitý. A hodně předurčuje. Strašně důležitý z pohledu energie a hodně předurčuje vlastně, kam se nám ten porost bude vyvíjet během celé vegetace. A on vlastně nebude ani velký prostor a moc není dlouhý čas ani v tom odnožování. Je to tak, když se jako houpneme do odnožování, to jaro už se rychle rozběhne. Začíná se nám prodlužovat vlastně den. Ano. A teploty jdou razantně nahoru, tak je strašně krátký období, kdy nám ječmen začne odnožovat a než se houpne do vlastně do sloupkování. Máme tam relativně malý období na to, kdyby jsme měli zvládnout tady ty aplikace, kdy podpoříme hustotu, podpoříme vlastně tvorbu odnoží, hustotu a srovnáme si ty odnože, aby jsme vytvořili tu danou hustotu, kterou potřebujeme. Takže objem hmoty, dynamiku a tak dále. Určitě. A vlastně k tomu využíváme mimo jiné v kombinaci s mimokořenovou výživou a sečkem i fulhum. A tam vám jde o odnože a už se vám začíná připravovat a vlastně už i běží první diferenciace klasů. Takže dvakrát šaháte vlastně tvorbou kořenů do tvorby výnosu. Jo. Je to určitě ten náš vlajkový přípravek v jarním ječmenu a převážně ho doporučujeme v těch tank mixech, který jste mohli vidět v předešlém slajdu, takže trošku manganu na podporu odnožení, určitě půl litru až litr C-čka na podporu odnožení, společně s močovinou a třeba s listovým fosforem. V tom tank mixu ten fulhum krásně doplňuje ty veškeré prvky a synergicky fungují mnohem lépe, než kdybychom je dávali jednotlivě. Tady jenom můžeme ještě říct, že pokud máte ten jarní ječmen už stimulačně namořený, půl litrem fulhumu a půl litrem germinu, že ta dávka nemusí být půl litru na hektar, ale může být klidně jenom třeba 0,25, 0,3 litru v té snížené dávce. Doplňkový, k synergii. Protože ten fulhum už tam funguje přes osivo. No a další možnost, kdy vlastně si můžete ovlivnit nejenom výnos, ale i třeba jeho kvalitu a strukturu. Je to, řekněme, další krok. Tohle. Další krok ve druhé půlce sloupkování, až vlastně pozdějc využívání fruktusu, který vám bude zvyšovat výnos pomocí zvyšování HTZ-ky, snižuje i propad zrnapocítem, což může být někdy velký zásah do tvorby výnosu, a snižuje dusíkatý látky a velmi silně pomáhá zadržet vodu v rostlině. Je to opravdu silná páka. A co se týká termínu a dávkování, tak můžete ho používat vyloženě jenom na zadržení vody v rostlině decku 2, a nebo opravdu ve finále s posledním fungicidem půl litru na hektar. Jo, takže když to shrneme, vlastně fulhumem si podpoříme tvorbu hustoty porostu, aby jsme se dostali na tu finální hustotu, kterou potřebujeme, řekněme, 800 až 1000 tbl. A diferenciaci klasu. Diferenciaci klasu. A fruktusem už v dané hustotě jenom podporujeme tvorbu HTZ-ky a snižování dusíkatých látek vlastně na podstatě zvýšení výnosu. Takže zvyšujeme výnos, zvětšujeme HTZ-ku, takže tím snižujeme propad pocítem. Řetí se endosperm. A celkově děláme jako kvalitnější výkupní parametry vlastně pro slad. No a pokud si budete chtít ať už fulhum, anebo fruktus objednat, tak tady pod videem budete mít odkaz na naše obchodní zastoupení v regionech, a nebo tam bude odkaz přímo na web, kde si můžete objednat, ono to po kliku zase k obchodním zástupcům přijde. A postupně tam budou určitě přibývat videa, které budou ukazovat různé pohledy do jarních ječmenů. Určitě během vegetace všechny ty opatření jako upravujeme, doporučujeme trošku podle vegetace, podle toho, kam se nám to vyvíjí, podle počasí, takže tohle bylo všeobecné takové shrnutí našich přípravků v jarním ječmeni. Ano. Ale určitě podrobnější informace můžete najít na našem YouTube kanále, kde ty informace budou víc zaměřený na ten daný okamžik, na tu danou problematiku v tu chvíli. Dobře, takže děkujeme za pozornost a přeji vám pěkný den. Děkujeme.